Tady se, Kristy, nacházíme už na východním pobřeží Pagu, nedaleko vesničky Vydaliči, a odsud už musíme jít dál k Pažskému trojúhelníku pěšky. Tak co, jsi připravená? Jsem. Tak jdeme na to. Vzhůru. Na trojúhelník. Takže tady jsme došli na místo takzvaného Pažského trojúhelníku a ten je tady takhle za náma, když se podíváme, tak vede takhle tam tím směrem. A je to místo, které je ohraničeno těmi kameny, které jsou ostré, pevné a veliké. A ten trojúhelník vyplňují kameny, které jsou nadrobno nadrcené. A to je právě zvláštností tohoto místa, proč právě ve tvaru trojúhelníku, který je rovnoramenný, se vytvořilo takovéto místo zrovna tady uprostřed té kamenné polopouště. No, tak toto místo bylo poprvé popsáno jako Pažský trojúhelník v roku 1999, kdy jeden známý geolog a ufolog chorvatský tady podnikl výpravu a vlastně tady identifikoval takovou lokalitu, to místo, které je specifické, jiné od ostatní okolní krajiny, a vlastně tady ty kameny jsou nadrobno rozdrcené ve tvaru rovnoramenného trojúhelníku, který má stranu asi 27 metrů a odvěsnu 29 metrů, a všude okolo jsou kameny, které jsou pevné skály a naprosto odlišné struktury než právě ty kameny podrcené v tom uvnitř toho trojúhelníku. Ten Stjepan Zvonarič taky říká, že ty kameny, které jsou uvnitř toho trojúhelníku, takže jsou bělejší, že mají jinou barvu než ty okolní, které jsou více šedé. Říká, že když se nasvítí ty kameny UV lampou, tak září červeně. Na rozdíl od všech ostatních kamenů na Pagu. A vysvětluje, že by to mohlo být tím, že když se ten vápenec vlastně nahřeje na teplotu vyšší než 500 stupňů, tak začne měnit strukturu a začne se drolit. Takže Stjepan Zvonarič má takovou teorii, že tady mohlo někdy před 10 až 12 tisíci lety přistát nebo být v blízkosti mimozemské těleso, které právě vyzařovalo silné světlo ve tvaru toho trojúhelníku tady na povrch této části ostrova,
a proto došlo ke změně struktury těch kamenů a dodnes vlastně vidíme možná stopy po návštěvě mimozemské civilizace, tak jak to prezentuje právě ten Stjepan Zvonarič. Jako důvod návštěvy mimozemských civilizací Stjepan Zvonarič uvádí právě využívání zdejších nerostných surovin, kterými měl být bauxit. Bauxit totiž obsahuje vzácné kovy, titán a podobně, které jsou vlastně důležité pro výrobu komponentů, například pro elektroniku nebo pro použití nějakých technologií, které by mohly právě sloužit těm mimozemšťanům k výrobě nějakých strojů nebo zařízení, kterými by se mohli právě dopravovat. Stjepan Zvonarič tvrdí, že i tehdejší pravěcí obyvatelé tohoto místa, kteří tady žili, tak a byli teda lovci a sběrači, tak byli využíváni právě těmi návštěvníky z vesmíru k tomu, aby ten bauxit těžili. Stjepan Zvonarič taky popisuje tady trasu, která vede od tohoto místa směrem k trajektovému přístavu Žiglien a říká, že na té trase jsou místa, které by mohly sloužit pro teleportaci, pro vlastně vznik paranormálních jevů a také pro posun v čase. Takže hovoří o nějaké časové zóně, časové smyčce, která by tady mohla nějakým způsobem fungovat. Samozřejmě, že to jsou teorie tohoto badatele a my každý si máme právo myslet o tom svoje. Takže to neznamená, že to tak musí být. Ale rozhodně je to zajímavé se zamýšlet nad těmito věcmi, o kterých víme velmi málo a ve skutečnosti nemůžeme nikdy říct, jestli něco skutečně existuje nebo neexistuje, takže bychom měli zůstat otevření všem možnostem.